Dneska bych vám chtěla ukázat, jak vznikla Cindyba a proč vlastně tenhle název. Názvu pro e-shop jsem měla několik, ale vyhrál tento. A jestli dokoukáte tohle video až do konce, tak pochopíte proč. Proč zrovna cindyba.cz. Takže pokud jste toto video dokoukali až do konce, tak mi schválně napište do komentářů, jestli víte, co to je za plemeno, protože toto plemeno bylo čistokrevné. A protože už to je rok, co Cindinka s náma není, což je pořád pro mě taková trošku srdcová záležitost, tak silně uvažuji o tom, že si ještě jednou takovéto plemeno pořídím, protože ona byla fakt fantastická. Za pohlezení jste si ji mohli odníst domů. Byla prostě náš ňuňánek. Takže napište mi do komentářů, o jaké plemeno se jedná.